mu vydrží tedy síly v dnešní první kvalifikaci a jízda už od brány číslo 8 mě docela mile překvapila, to bylo bez respektu a poměrně rychle, takže já si myslím, že teď je tady taková skupina těchto mladých dravců, to jsou kluci, kteří jsou čerstvě dorostenci. A tohle byla jízda vysloveně pěkná, teď se tam sice trošku trápí klasicky v té bráně číslo 16, ale ono to tady u Matouše Petříka teda docela běhne nadějnou jízdu slušou. Na jeho časy budeme muset počkat, ale už máme nového. Využil tu možnost, že nemusí mít právo startu na českém poháru, dokázal se dostat na první místo, ale teď už to neplatí. Matouš Petřík, čistá jízda a o 4 vteřiny a 4 setiny se probojoval na první místo čas. Chtěl bych spíš typovat, kolik se dostanou ty nejlepší kékáři pod tu magickou stovku, ale to nevím, fakt si netroufnu říct. Pokud dokázal Matouš Petřík, kterého jsem si dělal závod, který má obrovské výsledky, a Ale čekalo vás, se dostala na průběžné první místo. Která jezdí za Česku, do chvíli měla ještě připravovat na startu. Dostáváme se, jestli se skutečně za zatáčkou odjeví právě a leta KKK. Číslo 7, která leta výzvička nechýbí každý rok, minimálně v jednom závodě. Tak číslo 7, první vyrazí na trať. Na to se zkušovávání průvodů, konkrétně to byla jízda z prvního kola 145-40, dnes samozřejmě ty časy budou opět o něčem jiném, ale to už je Pavlína Jordánová, devátá závodnice českého kola. Český šampionát v kategorii C1 muži věděla půl vteřina, šest nejlepší singlíčů, to bylo řekla, tak si vybojovala svůj obrovský titul. Včera se dostala do elitní desítky, kdy bude atakovat čas 115-05. To 15.65. Hledat těch finálních předvyšší podách, protože i Mária Mrázková, závodnice se startovním a číslem 17. Posekám to tady. 8 a průběžné vedení toho Hynka Pechláta. Hynek Pechláta je čist, za to si ho připomínat. Startovní číslo 31, to je další juniorský reprezentant. Jsme také u něj agresivní jízdou, kde i Petr sám cítí. Ale ve včerejším závodě skončil právě na této. Měl navíc Petrkovic stejný čas jako Pavel Pro a to na třetinu před. Já si výjimkou samozřejmě protivůdné rolice sledovat. Naděj Štěpka to teď dobře propadl moc a zůho rád okamžiků, kdy chtěl je takovýto průjezd a ne, nepotočit se po. A s tou brankou, kde se vyhýbal té pravé toči, tak aby co nejvíce s Petrkovicou už je 36. Jezdí.
Takže tak,